herečka Kristýna Lajtová. Mohu ti nabídnout vodu? Prosím, ano, děkuju. To tě také rozesmálo? No, ne, co? Ne, voda? Dobrý. Já potřebuji asi chvilku. Co jsi v tom zákulisí dělala? My jsme si tak povídali s holkama a tam to... No, dobrý. Nic, pojď. Dobrý. Napíš jo, děkuju, já se napiju. No, Kristýna Lajtová, herečka, když to teď není vědět, která teďko září v seriálu První mise, což má podtitul Jen silní přežijí. No. Jak přežíváš? No, tak já mám, jak jste říkal, já mám, tam si dávám do té hlavy takový ty pozitivní věci. Hodně, hodně. I když je spoustu negativních věcí kolem mě, tak já to mám takový, že si ráno před zrcadlem říkám, dobrý, všecko dobrý. No ne, no, jak teda bylo v Ostravě na začátku? Ty tam teďko hraješ teda v několika divadlech? No tak teď se nehrálo, že jo? Teďka to dobře, prostě, a už se začíná. Už se začíná hrát, tak snad doufám, že ještě budu hrát. A jo, my jsme tam kamarádi, ona je tam, tak ta divadelní obec je taková maličkatá, je to takový maličkatý rybníček, všichni se tam znají a jsou strašně jako fajn a hrozně se podporujou a je to tam hrozně příjemný vlastně v podstatě. No a četl jsem, že jsi si zvykala těžko a nejenom kvůli jazyku. Tak Ostrava jaká? Protože jako Plzeň, Ostrava, jako ne, takhle, ne, no takhle, vlastně, no, takže to je... My tam o tom dodáme mapu. No prostě strašná vzdálenost. A rodina moje je v Plzni prostě a tady a daleko, ježiš, to je to, no, hrozná dálka. A ty máš dvě holčičky? Dvě holčičky máme, no. Jo, jo, jo. Budou umělecky nadaní? Já si myslím trošku, že jo, no. To je zvláštní, že ty herci to vždycky říkají tak smutně. Jo, že když truhlář vidí, že dítě bere do ruky dlá, to říká si, bude rodová linie pokračovat. Herec říká, nedej bože, že bude herec. To já si myslím, že třeba asi úplně nebudou jako herci. Já myslím, že právě budou po tatínkovi spíš jako, že ty, který budou vést ty herce trošku, že jim to budou jako říkat. No, tak. Prosím tě, no, ale tvůj partner je taky původně herec, ne? Je, no. My se známe z konzervatoře od 15 let, no. Dlouho, dlouho. To trvalo, než jste se potkali. Jak jste se potkali? Ne, no, tak my se známe od těch 15 let. No to, no já vím, ale jako kontinuálně, potom. Kontinuálně, tak pořád jsme se jako potkávali a až potom jsme najednou oba dva udělali takový jako... Ne, takhle, jako... Ježiš, teď se s tomu začínám ztrácet, tak těch fake news, člověče. Takhle, on už po mně toužil od těch 15 let, že? Tady jenom, Petře, vidíš, že i v médiích nikdy můžeš narazit na pravdu, když se dlouho ptáš. No, a já celá výjimečně. Celá výjimečně. A já samozřejmě ne, že jo, prostě, protože absolutně neexistovalo. A on pořád, ale jo, a já ne, ne. A no, a pak najednou jsem prozřela a zjistila jsem, že vlastně jo, no. Mimochodem, tvůj přítel Vojtěch Štěpánek, on tady není, že takhle o něm hezky mluvíme. Já se pokusím jako být empatický a vcítit se do tvých pocitů. To je právě to, o čem jsme se bavili v zákulisí, tam s holkama právě, že oni říkali, a on byl takový překvapený, když jsem přišel. Já jsem říkala, no protože on to vůbec nevěděl tady, že... Že tady bude. Že tady bude a že se budeme o něm takhle hodně, hodně otevřeně bavit. Takže bychom... takhle, máme ještě jeden port, že bychom mu dali šanci... Oni mi ho dali a já jsem to pochopil pak. Pojďte nahoru. Vojtěch Štěpánek. Já tady nemám vůbec co. Můžu? Děkuji. Já vím, jdete kolem, náhodou. Ale opravdu. Já jsem předával 7 děti. Komu? Sednu si sem. Neberte si to osobně. Neber si to osobně, ale manželka mu řekla. Tady. Vy bylo hloupý utlačovat dámy. A jo, vlastně vy nejste manželé. Proč ne? Tak já...
Na to se mě hodně lidí hodně často ptá. No. A co jim říkáš, to je moje zajímavý téma, to se vždycky někde... něco dočtu, vždycky něco zajímavého. Já říkám, že to je přesně dotaz spíš na tebe, než na mě. Takže... To jsem si chtěl zeptat, a proč ji nechcete? Jo, takhle. No jo, tak on je to takový jako refrén, že vždycky někam přijdem a oni tak chvilku koukají, pak jo, vy vlastně nejste spolu, že jo? A pak se to začne tak jako valit, ty otázky, a vždycky tak koukám a to. Takže ono vlastně... on je to nějaký takový jako intimní akt, ten sňatek. Ono to vlastně nepotřebuje tu kulisu a tu pozornost a vlastně, když se na to někdo jako 12krát do roka jako ptá, tak to pak je takový, že když se to pak stane, tak kde se to vlastně vzalo, jo? Jestli to zešlo zvenku nebo zevnitř, no. Tak jako existuje jeden způsob, aniž bych chtěl napovídat, jak zabránit tomu, aby už se lidi neptali, že jo? No, tak hlavně... Kristýna. Tak nejste manželé, chápu. Děkuju, já jsem teď jsem zatápal. No jasně. To se nám stává všem. Kristýna je poslední 3 roky furt těhotná nebo kojí, tak by to, co by to bylo za svatbu, že jo? Kdyby z toho nic neměla, tak aspoň potom. Že vlastně... Jo, jakože za to může sama. Ještě no, tak. Trošku jsem tomu přispěl, ale... Krátce k tomu přispěl, krátku. Na okamžíček, no. Ale taky říkáš, že by si tím zkazil ten populární mediální obraz, že se o mě pořád strašně mluví. Jako, to že říkám, ještě, jo. No, že ještě, no. Ještě si mě nepožádal, ještě si mě jo, vlastně, co by pak se řešilo, no. No, to je pravda, no. No, co by se pak řešilo? Jestli už se nerozvedou. Jo, to je pravda. To by mohla Tereza vyučovat. Já bych mohla. Ta je rozvedená častěji, nežli... No to vůbec není pravda. Myslím mediálně. Mediálně. Mediálně rozvedená, že kolikrát jsem už četl, že se rozvedla znova. No jasně, tak jsem 3 roky těhotná, jak se všimnul. To je dlouho. No, 3 roky. Tak, jestli být zajímavá, porodím prvňáka. Mohl bych mít faktickou poznámku. Aby to nebyl fake news nějaký, no. Máme tady farářku. A Martino, vy můžete tak normálně z fleku oddávat? Ježišmarja! Pojďte, uděláme nejsledovanější. Moment! Pači, a to se předtím musí pokleknout, ne? Tak si kleknou, no. Ty ne. Ne, já. Teresko, pojď si kleknout, prosím. Vy si kleknete. Jestli požádá, já si kleknu. Hele, my jsme svědci, že jo? No. No, Aráčka, šup, jedne. Hlavně já nevím, jako... A ty zpívej. Nebo tancuj. Ne, ale hlavně já nevím, vy to neznáte, když svatebního svědka, tak jenom Honzu dětka, to když už teda jako... Jo, no tak to jsme v... Máte štěstí, že jdu kolem, jak se říká. Ne, já jsem fakt šel, abych si vzal košili, kdybych věděl, nebo... Že budete žádat. Jo, nebo tu věc bych nějakou někde koupil. A to Ježíš tak to může... Kdo má půjčit? Jo. Co? A jeden má. Taky. No. Necaj. Takže nemá tady někdo snubní prsten, bychom potřebovali. Kolikátku máš? Co? Ne, to prosím. Počkejte, tak to zase, jo. To by nešlo bez dětí a rodiny, ne, přece to. To bychom je ošidili. No svatbu. No. O svatbu ne, můžeme požádat zatím, že jo, jenom to musíme nějaké taky procedurální. No jo, tak to zase, taky, to, u toho taky musí být děti. A kolik jim je? Jako u všech. No, 1 a něco a 3 a něco. No, tak to ještě nemají rozum se podívat potom v televizi. To už je na ně pozdě, to potom normálně dáme na YouTube, to bude no, sledovanost. Ta starší už jako, já myslím, že ta starší by se zlobila, kdyby to bylo bez... No, to ne, ta bude říkat, mami, jsi youtuberka, pojď, jakou to má sledovanost. Ne, to ne, to je pravda, no.
Potřebuje šatičky a takové věci, no, ale... Teď už to bude taky pro ně dost, no asi. Jestli to bude, tak samozřejmě to je... No to za... To musí být napínavý ještě chvilku. No teď už to rozhodně bude napínavý, teda musím říct, jako držte mi palce, to bude hodně dobrodružná jízda tohle. Já tady mám jako vzkaz od Dorotky, ta se právě ptala, kdy to bude, kdy bude mít ty žatičky. Jo, kdy? Hmm? No, až do nich vyroste. My jsme koupili hezká právě odpověď, takový, musím říct, pěkný. Takový družičkový krásný, jsme koupili takový Elka, no, tak... Tak to stačí jíst hodně čokolády, ne, ale jako... Jo, hodně kojit, no. To už ne, to už právě už ne, že jo, to už jako nekojím. Už. Hmm. No malou, jo. Ne, včera kojila v noci normálně. To není to! Jsem tě viděl, ty jsi včera kojila. To slyšel. Ještě se nemůžeš dávat, heč! Já to slyšel v noci zas tam. Beze mě něco. No ne, tak, ale tak zase na druhou stranu, ty jsi z velmi početné rodiny, ne? To je pravda, no. Asi kolik, 6 sourozenců ještě máš? No, 6 nevlastních sourozenců. A vždycky jsi chtěla velkou rodinu? Jestli na to třeba náhodou jako Vojta nespolehá, víš? Že už stačí, jak už máš. Že mám hodně... sourozence, nebo, no. Nebo že už máme hodně dětí, jako že už... Je tak? No, že máš vlastně všeho dost. No? Podívejte, že tady nevejdu normálně tady. To. Je výborný tohle. Dobrý. No ne, takže ty chceš jako velkou rodinu ještě furt platí, nebo už to jako řekla, že ty dvě jsou taky dobrá číslovka? Tak na to jsou vždycky dva, že jo? To se vždycky musí jako řešit ve dvou většinou. Hele, jako když vidíš tou zladbou... Ale jo, vždycky jsem... Nemůžeš nenápadně naznačovat. Vždycky jsem chtěla víc dětí, ale je pravda, že ten věk jaksi už tomu moc nenahrává, no. Tak já bych... Tak mě měl tatínek v 50. To já už bych asi nezvládla, no to... úplně, jako jo. Jo, jako ne, to budeš krásný. Nebo že ty budeš mít hodně dětí. Ne, já už mám... Já mám dvě, já jsem šťastný s holčičkama, že my jsme v součtu asi 10 kluků v řadě. Vlastně od tatínka, ten je snad z 5 bratrů, my jsme 3 bratři, nejstarší bratr má 2 bratry. To je pravda. A 2 syny. Nevím, jestli v tom orientuje, ale teda... Ta předvolební kampaň mi přišla jednodušší. A to nechtějte, abych vám říkala, kolik já mám sourozenců a kde od koho. To taky jako není úplně. A ty máš od koho sourozence? Ne, prosím. No, to je strašně složitý. To je taky složitý. No. Ale prostě jich hodně. No, tatínek má 4 děti, maminka má 4 děti, já jsem ta jedna společná a, no, a je nás 6. 4 a 4 společná je nás 6? To je tebe, jo. 4? No, to ono, se k tomu dopereme. Tatínek má 4 děti. I s tebou. I se mnou. Tak. No, já jsem ta společná, jako maminky a tatínka. A maminka má taky 4 děti. I s tebou. I se mnou. No jo, oni mají 3, každý má 3 zvlášť? To je 7 tady. To je jak na Facebooku. Takže to zase nevychází. A zase jsem to podělala. Zase ne, to bude úplně. To je poprvé, co 4 a 4 je 6. Hele, a kdo u vás bude učit matiku, ty děti? Ty množiny, podmnožiny, průměr? Množiny? No, to já ne. No tak to my evidentně teda rozhodně ne. Takhle vy máte 2 děti, 2 jako. 2. Jedno tady a druhý tady. Doma. Když se prohodí, tak to je. Společný. Jo. A tím jako se končí. No tak ne, že bychom neuměli do 3, ale... ale tak zatím my jsme je měli jako rychle po sobě. No. A vlastně, když se narodila Rozárka, tak Dorotka byla ještě jako malinká. A vlastně, když nás jako nejvíc potřebovala v takovém tom největším jako zjišťování, co, jak ve světě funguje, tak najednou tam přišlo ještě jedno jako miminko, což bylo skvělý, že miminko, ono tam bylo druhý den a pak tam bylo třetí den a pak už Dorotka na ně koukala, že jako návštěva na týden jako... Ale tam je každý den a roste, chodí, bere jí věci, jo, takže... A teď zase ona potřebuje tu pozornost. A je to takový vlastně trošku nespravedlivý, ale ono se jim to, myslím, vrátí, jo, oni budou taková jednotka.
až opustějí takovej ten věk, jak se kojejí a jsou... Je mezi nima velký rozdíl zatím. Mm-hmm. No a i doroste, a moc neporoste Dorotka. Jo. Třeba jo. No u vás to musí být krásný dětství teda. Musí být krásný. Jo. Mimochodem tady teda Kristýna říkala, jak jste se seznámili, to je jako pravda, jo? Když teď se můžeme zeptat ty druhé strany. Jo. Takhle se ověřují informace. Z více zdrojů. Kristýna po mně toužila celou střední školu. Si vyberte, jak to bylo. Já bych taky řekl, proti... mladej, nadějnej režisér, že jo, budoucí umělecký... To byl herec jenom, byl v obyči. Měli jsme divadelní spolek, napsal jsem ti roli. A pak ještě několik, to je pravda, no. Divadelní spolek, napsal si mi roli, protože si po mně toužil. Jo, tak... A zbalil tě na tu roli? Ne, to... Ne, vůbec. A co ta role byla blbá, nebo co? Ne, role byla dobrá, to jo, to je v pohodě, ale on byl takový namyšlený, že si myslel o sobě strašně. Mě to nějak vůbec neimponovalo v tu chvíli, jako. No teď už takovej nejsem. A počkej na to manželství. Ale, no ale já vím, že to bylo nějak při nějaký práci, že jste se dali dohromady, ne? Mladej nafoukaný režisér. Spolupracovali furt. Jako hodně dlouho. Až teď v Ostravě vlastně. No tam jsme taky dělali Shakespeareovský slavnosti spolu. Tak kdy přestal být ten nafoukaný? Nikdy ve středu minulý týden. Ale tak zase mě jako... spíš je to asi tak, že mě to najednou trošičku začalo možná i jako imponovat trochu. Ty nafoukaný. No ne, že jsi takový jako jistý v kramflecích, že to je prostě jako fajn, že jo. Ale tehdy jsi si nebyl jistý v kramflecích, tehdy jsi měl... No, to možná tím, no. Ne fakt, jako, že máš pravdu. Já vůbec nechápu, že se se mnou někdo bavil prvních třeba 28 let mýho života. Až takhle nafoukanej? Jo, no ne, nafoukanej, to zas ne, jako kretem. Kristýna říkala, že jo. Takový ten takový... intelektuál s tím Faustem v kapse prostě úplně jo, jako, jo, co věděl úplně všechno o světě, no. Tak blbeček, no. A to si člověk musí jako odžít, ježišmarja, do 25. Pak už je to jako blbý. Si myslím. Když no, znám lidi, kterým to vydrželo. Když se nerozvine to kritické myšlení a člověk nepotřebuje jako další krok, no tak zůstane, kde byl a neuvažuje vůbec, no. Tak je kreten dál, no. Jenom jako... Jako úspěšní psychopati a narcisové přitahujou jako následovníky. A já děkuju. Takže teprve, když jsi zjistila, co je ve skutečnosti zač, tak tě začal imponovat. Tak, no. Uh-huh. Tak pravda, no. A vy taky budete něco tvořit, jako se třeba dělá u Kostku? Jako, že režisér zapojí maminku, manželku? No, to jsou manžele vlastně, to je fakt. To jsou manžele, to... Hmm. No, možná třeba, jestli někdy v životě se staneme manželi, tak asi přestaneme, ale... S čím? No s tím propojováním. Čeho? Čeho? Práce jakoby naší. Jo, takhle. Ale to si nemyslím, nás to docela jako baví. My to asi nějak na sebe slyšíme, jakože. Jo, ono to je docela výhoda, že se snesem v práci. Ale může to být tak jako maximálně jednou ročně, jinak bych ho zabila. No jednou za dva roky stačí. Tak. Hele, a proč jako režisér? No, jako, jo, dobrý, no, ale pak se to řeší i doma a to není tak příjemný prostě. Že tě připomínkuje doma? No, třeba. Jako, že si nosí práci domů? No, taky, no. No, a nebo Kristýna, jak jsi dneska hrála to vynášení v odpadku z ústa ještě jednou? No, přesně, no. A nebo mi třeba říká, že některý ty kolegové, že jsou jako a že něco a to, a já to úplně nechci slyšet. To je jako, já si povídám s těma hercema, my jsme jako herci a pak je ten režisér, bohužel chudák, teda jako je takový trošku izolovaný, ale to je úděl režiséra. To je strašně osamělý povolání. A to říká mu Jakub taky teda. No. Fakt? To je. Až to je osamělý povolání. Než teda potká tu svou ženu, že jo? No. Pak je to dialog, ale ne doma vzas, no. Co myslíš dneska? Ne, tak nic, no. Takže ty režiséři chodí domů, chtějí si konečně popovídat. Jo? Protože v práci jsou osamělí. S náma se nikdo v práci jako nebaví o tom. A doma taky ne? No a doma je zákaz. Jasně. Tam ty ženy jako mluví. My máme jako v Českém divadle instituci dramaturga, což je zajímavá věc, jako bývá to jinde, ale zrovna jako u nás ten dramaturg je takový přísedící k tomu režisérovi a má mu dělat nějakou zpětnou vazbu. Já jsem měl teda
nebo vrbu. Štěstí na mlčenlivé dramaturgy často, takže já jsem byl vždycky jako hodně sám v tom. A oni skončí práci a už o tom nechtějí mluvit a já skončím práci a hledám někoho, kdo by mi k tomu něco řekl. A pak se třeba najde něco, někdo, kdo mi k tomu něco říká, ale je to strašný, takže zas... Mě napadlo, co zkusit kostel? Jít se vyspovídat. No to bych tam seděl dlouho teda. To bych nechtěl nikomu zkazit kvartál. Že bych tam, ne to, abych se asi nesvěřoval jako s říchama, to jsou spíš nějaké asi pochyby, ale nevím, jestli v kostele. I s pochybama lze přijít, ne? Pochyba je o tom trošku. Jo, no to, jo. No, tak... Jo, takhle to vypadá. Ostravě, a ty si ho fakt chceš vzít, jo? Takhle, v Ostravě jsou takový, jakože, takový kostely pro režiséry a tomu se říká hospoda. A tam to docela... A to jako, jenom v Ostravě? Ne, není, určitě ne, ale tam je to teda opravdu, jako... Akorát nám to tam teďka začali rušit hodně. No, hodně těch, hospod v Ostravě zmizelo. Takový undergroundový, jako pěkný, pěkný to. Teď jsem tam napsal hru právě o hospodě, kterou chtějí zbourat, taky, že tam gasti brání vlastními těly. Až do roztrhání těla? Až do ano. To byl troma slogan, co se neujal. Ale... Budeme si ho pamatovat mnoho let. Mnoho let. No a kdy jste teda spolupracovali naposledy? Abych věděl, kdy přijde ta příští. No hráli jsme v Paších. Jo. Adama a Evu. No. A to jsme měli mali... Ale, no asi Shakespeareovský slavnosti jsme dělali. To a ještě... Procení zlé ženy. Jo. Do polského divadla a Pole si taky napsal hru. Tam jsem ti taky napsal roli. Jo, to vypadá jako, že to je podmínka, že vlastně nemůže vzniknout. Ne, to vůbec. Já jsem se ptal Vojtěcha. Aha, pardon. A to je možný napsat takhle divadelní hru, kde by nebyla hlavní ženská role? Zhruba tak... No dlouho jsem si takovou letrou napsat, to je pravda. Pro herečku ročník 85. Já nepíšu... Tak tuhle tu hru, co napsal do toho klubu, tak to tam nic? No, že nejsi v angažmá, nejsi souboru. No to je pravda, to nechci být. To bys tam hostoval, mně to nejde. Ale... ale v hospodě nějaká servírka, co? No u nás to je chlap, ale... já nepíšu jako hry, já píšu návody na konkrétní inscenace pro konkrétní prostor, pro konkrétní lidi. To abych neříkal, že píšu hry, ale když po mně někdo něco chce, já vím, kdo v tom hraje, tak to napíšu pro ně, nebo pro ní. Rozumím. Takže zase, kdy ty spolu budete pracovat teďko v nejbližší době? Tak my jsme teďka měli ty dva projekty, myslím, Dorotku a Rozárku, to je hodně jako úzká spolupráce, na který pracujeme. To jsou dcery, to nejsou hry, kdyby někdo tápal. Tak to nám asi zabere ještě dost času, si myslím. Nevím. Vidíme. Já jsem se chtěl vrátit k té myšlence, tamhle od toho volebního stratega, jak přišla, že by to byla hezká hra. To bude si režírovat vy, ne, tu svatbu? Jo, no jo, to musí někdo zrežírovat. Jako Kuba, to... Kdy má Kuba volno, že bychom to, to tak spojili? No jo, to musí někdo vymyslet. To se nedá jen tak. Tak já myslím, že na tohle je jeden režisér, který má často volno. Na tohle. Co pak pojáme do diářů? Já mám takový ty desetiletý diáře. Tak. Taky, ano. Tak se tomu mrknem. Po té, co vyhrajete Stardance, tak možná. Takže si tomu rozumím, tady je malej Toník, který píše scénáře, herečky, režiséři, farářky a vy nedáte dohromady jednu svatbu? Co mají dělat ty nebožáci, co nic z toho neumějí? A klidně se vzali. Protože to má jednoduchý, my to máme všechno komplikovaný. My to všechno překombinujeme a pak už... Jestli to dáváte dramaturgovi, to se nedivím, že vám to nefunguje. A ještě nebo je to tím, že neumíme počítat, takže možná... Ježe se možná nedopočítáte ty svatby. No, taky. Já na nějaký výhled, takhle já jsem slyšel, že bude špatně. Tady máme prognózu, že to bude čím dál tím horší. To já myslím, že je ideální období, kdy se brát. Tak těsně před koncem. A taky... Já myslím, že by to byla taková hezká tečka za dnešním večerem. Já myslel, až vyjedou ty rytíři bladický. Jo, no. Jenomže jak znám chlapa, když řekne, to už se teď nevyplatí, Miláčku. Takže tak na poslední chvilku. No já myslím, že máš velkou šanci, že se budeš brzo vdávat.
No, ale to je pravda, že vždycky u tebe, když jsou nějaký dvojice, který jako takhle rožníš na téma svatba, tak potom se jim to nějakým záhadným způsobem přihodí. Tu svatbu? No. Jo. To jsi taky někde řekla v talk show o princeznu a nehrála si. To je taky pravda. A teď já na to nespoléhám. Víte co, dejte vědět, až bude ta svatba. Já se vás těším. Kristýna Lajchtová a Vojtěch Štěpánek. A s nimi samozřejmě Tereza Kostková, Martina Viktorie Kopecká a Petr Nutil. Tereza Kostková, Martina Viktorie Kopecká, Petr Nutil, Kristýna Lajchtová a Vojtěch Štěpánek.